Okay. Takže more, já jdu tam more, to je lejka písnička. More, tady někdo šílí venku, já mu asi zasadím ten kokot, vyprcaný more. Já jsem nejlepší more z Ostravy. More, ty tam nejsem z Ostravy, já jsem z Nivák, more. Tady držte píču v Černý more, já vás tam pojebu, OK? Já nejlepší rap v Česku. More, já jdu ven a tam si dám šup, šup. More, drž piču, nebo jdu tam a dám ti pěstí a pravý zvedám. More, drž radši piču, nebo ti jednu napalím. More, radši drž piču, nebo ti jednu napalím a spadeš a uveze tě sanitka, ty